Kapitola 0 až 15a, strana 9, cvičení 4. Přečteme si zadání, spočítej a napiš. Budeme, aha, dopočítávat, takže si to zopakujeme. Dvě. A které číslo já mám přidat ke dvojce, abych dostal desítku? Tak, ještě budu znázorňovat. Už mám 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. A už mám 10. Kolik jsem přidal? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ano. 2 plus 8 rovná se 10. Mně se ale nechce stále kreslit, znázorňovat. Ale pamatujete, já jsem vám taky říkal, že sčítání, když má problém, tak si zavolá odčítání na pomoc. 12 bez dvou rovná se deset. A teď ten výsledek přijde na pomoc. Dvě a deset rovná se dvanáct. Fú, a nemusím nic znázorňovat. Zkusím to ještě jedno. Čtyři a které číslo přidám ke čtyřce, abych měl čtrnáctku? Já vím, že už to víte. A, ale stejně, zavoláme na pomoc odčítání. 14 bez 4 rovná se 10. Kdo to říkal už napřed? Mhm. Takže 4 a 10 rovná se 14. Zkuste tohle už sami. A druhý sloupeček. Hm? Tady máme zase to chybějící číslo na začátku. Nejdřív s názorněním. Ke kterému číslu mám přidat 3, abych dostal 13. Takže. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Juj, kolik jsem přimaloval? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Takže k desítce 10 a 3 rovná se 13. Tak, ale stejně se mi zdá, že zavolat odčítání na pomoc je jednodušší a vypočítat to v hlavě. Takže, ke kterému číslu přidám 5, abych dostal 15? Halo, odčítání. 15 bez 5, no tak to je jednoduchý. To je 10. 10 a 5 rovná se 15. Funguje to! Tak ještě jednou. Ke kterému číslu přidám desítku a dostanu jedenáctku? 11 bez 10 rovná se 1. K jedničce. Bezva. Vyzkoušejte to s názorněním, nebo to víte, nebo zavolejte na pomoc odčítání nevím jak ale dostanete se ke správnému výsledku